Je poslední prázdninový víkend a Mohelnický Morava Camp ožil 40. ročníkem Mohelnického dostavníku. Pojďte tuto atmosféru zažít s námi. Kamerou Mohelnické televize jsme přijeli na 40. ročník Mohelnického dostavníku. Na co vše se mohou návštěvníci těšit? No tak prakticky na hodně věcí. Je tady v zásadě 47 kapel tady hraje. Od čtvrtka začínáme vždycky na Bouzově, potom v pátek ještě v Rošickém kostele recitál a potom všechno samozřejmě to hlavní je tady Mohelnický městských sadek, kde jsou ve své podstatě tři scény, hlavní scéna, duhová scéna, potom takzvaná tramská scéna, kde hrají tramské kapely u osadního táborového ohně. Toto množství kapel, který jezdí nejenom z České republiky, ale i z Polska, je tu letos rakouská kapela z Ameriky, jeden houslista, takže je opravdu z čeho vybírat. Dobrý den, můžu se zeptat, po kolikáté jste přijel na Mohelnický dostavník? Já po druhé. A jak se vám tady líbí? Velice. Přijel jste za nějakými konkrétními hvězdami? Ani ne, celkově, atmosféru. A odkud jste přijel? Ostravy. Na jaké hvězdy jste se přijel podívat? Všeobecně, všechno. Já už tady jezdím 10 let, takže už to tak nějak. A odkud jste přijel? Friedrich Místek. Jak se vám líbí na Mohelnickém dostavníku? Super. Odkud jste přijela? Z Ostravy. A kde jste se o tomto festivalu dozvěděla? Je to už dlouho, to má tradici, takže už ani nevím. Tady po kolikáté tu jste? Ne, tady jsem zrovna poprvé teda, ale škoda, kamarádka šla pro kávu, ta už je tady asi po osmé. Tak jako po každé, perfektní. Obzvlášť letos, když vychází, tak pěkný počasí. Po kolikáté tady jste? Po 30. asi, po 35. už možná. Skoro od začátku, už jsem začínal v kulturáku kdysi. A odkud jste k nám přijel? Jsem zdejší, kousek tady odsud. Přes kopečky? Na kopeček. Tak mně se tady líbí, protože jsem tady srdcem a to je důležité. Na jaké hvězdy jste se přišel podívat? No dvě hvězdy mám tady, to jsou členové skupiny Nezmaří. Tady je Pavel Jim Drengovák, zakladající člen Pavel Zajíc, takže těším se, že jsme se tady zase sešli. Vy jste už hráli? Ne, my jsme teď přijeli, takže teď jdem vyřizovat náležitosti a teď se vítáme s duchovním vůdcem, což je nejdůležitější, aby se všechno správně odvíjelo, tak nejdřív se to musí po té duchovní stránce, pak až nějaký jídlo a pásky a takovýhle. A pokolikáte jako Nezmaři budete na Mohelnickém dostavníku hrát? No, my to nevíme přesně, Pavel, myslím, že to Nenkovský spočítal, ale já bych řekl, že tak 12 až 18 krát, no, možná i víckrát. Právě jste odehráli svůj koncert na Mohelnickém dostavníku, můžete nám představit vaši kapelu Zrcadla? Naše kapela Zrcadla je zhruba 27leté hudební uskupení, které kdysi vzniklo v Praze, ale posléze jsme se přestěhovali zpátky do malých měst a do obcí, z kterých jsme vzešli, takže dneska kapela Zrcadla je částí z jižních Čech, ale valnou většinou je ze západních Čech, z Klenčí pod Čerchovem. Po kolikáté hrajete na Mohelnickém dostavníku? To je otázka. Na Mohelnickém dostavníku dle mého třeba po 20. nebo po 18. řádově je to hodně přes 10. Jaké je tady publikum? Tady je publikum fantastické, protože publikum Mohelnického dostavníku je tradičně publikum vstřícné, chápající, nadšené z živé hudby a nám se tady hrozně líbí a jezdíme sem velice rádi. Proč ho zabili? Jak je možné, že poslední výstřel doletěl? Hrálo se mi fantasticky, fantasticky a fantasticky. Bylo zde výborné publikum. Vnímavé, které vnímalo texty, smálo se vtipům a to je pro písničkaře největší odměna, když je postaven před vnímavé publikum.
Když se řekne Mohelnice, co se vám ještě vybaví, kromě Mohelnického dostavníku? Ten kopec váš obrovský, který sjíždím, když jedu k vám ze směru Svitavy, tak to se mi vybaví. Ještě se mi vybavuje nová dálnice, kterou jste tady zbudovali před lety, tak za to vám děkuji, že se k vám tak hezky plynule jede. A sledujete třeba hudební dráhu některých mohelnických kapel z regionu? Vítěz Steigl, jednoznačně. To je favorit, to je můj, Vítěr je můj hrdina. Pavel řekl, že jsi jeho favorit, kde jsi o Pavlovi Helanovi nejdřív slyšel? Poprvé jsem o Pavlovi slyšel, když Kika přišla na zkoušku a říkala, že v Československu má talent, byl jeden výborný účastník a zpíval písničku o tom, o iPhoneu. Tak jsme to začali hledat a viděli jsme to a mě pak napadlo, že bych na to mohl natočit cover na YouTube, tak jsem to natočil, poslal jsem to Pavlovi a Pavlovi se to hodně líbilo. Poslal mi za to CDčko a pak a i s ním Madalen měli společný koncert. Já jsem mu dal naše CDčko Vodníku a on si mě pak zase pozval na jeho koncert, takže tak nějak jsme se seznámili. Pojďte se domluvit. Já už to říkám do několikrát, když slyšíte ještě jednu. Vzpomeňte si na tu písničku Lodia Helky, jo? Na toho klápka, co volal ještě jednu, až jim stál. Spotřebujem a kochomaja, všetky drobné porátaj. A šepnou na helem sadne, vím, že potom bude raj. Spočítajme pomaličky, nie je to na playback. Všetko najlepšie v Mohelnici vám prejem. Teď. Je to Pavel. Vy jste moderátorem Mohelnického dostavníku, kolikátý ročník už moderujete? No, já nevím, já to nepočítám úplně přesně, ale tuším, že asi 36. Protože když jsem se o tom dozvěděl, tak ze sloupku v Mladém světě, z Táborového ohně, a posedla mě taková zvědavost, že jsem si říkal, budu tam muset určitě jet, a mezi tím se dozvěděli tady odsud, kdo jsem, co jsem, a tak mě oslovili a nakonec jsem tady skončil za mikrofonem. A jak to vypadá, prostě už musím umřít, nebo mě ten nehet nepustí, co jsem se chytil. Co vás na této práci baví nejvíc? Kdybych na to měl odpovědět podrobně, tak by to trvalo půl hodiny. Já řeknu všechno. Když se mě ptávali za mladá, jakým způsobem se připravuju, tak jsem říkal celý dosavadní život. A to je asi to hlavní podstatné, protože já nejsem muzikant. Kdybych byl muzikant, tak bych opruzoval se svými 7 a 14 akordy a museli by mě vzít z ruky kytaru, abych dal pokoj. A protože nejsem muzikant, tak hledám ve své chabé slovní zásobě přiměřené výrazivo, abych pojmenoval lidi, věci a jeví tak, jak si myslím, že by se jmenovat měli. A mám lidi k tomu, aby o tom mysleli vlastní hlavou. Co byste popřál Mohelnickému dostavníku do dalších let? Popřál bych mu osvícené radní v místě, osvícené sponzory, kteří vědí, že je to součást národní kultury neuvěřitelného dosahu. Za 40 roků, co tady prošlo muzikantů, jaké je to obrovské semeniště talentů, o tom má málo kdo ponětí a málo kdo to dokáže vyčíslit. Všechna čest a sláva v těm, kteří to od začátku do dnešního dne táhli. A vidím to, co jiní nevidí, a jsou stíny kolem příliš dlouhý, tak prchám za tebou, pryč od lidí. Taková byla pohlednice z letošního ročníku Mohelnického dostavníku a my mu přejeme aspoň dalších 40 let. Šimon Čfu, Mohelnická televize. Děkujeme moc krát. Děkujeme.